Ahoj všichni, tady je Kozár z týmu eSuby. Od té doby, co nám vyšla nová expanze Savers of Uldum, můžete na metě vydat nové balíčky. Rozhodl jsem se vám přinést právě guidu na jeden z těchto balíčků, a to konkrétně na Freezemaga. Freezemaga si možná spoustu z vás pamatuje, protože se zde na metě už několikrát ukázal. Například eSubák z Crafy s ním dominoval skoro na každém turnaji. Tento balíček, který má svou historii, byl velmi silný, avšak přišla temná dlouhá doba Warriorů. Tento balíček, který měl špatný matchup, přestalo se o něco hrát. Stejně tak opak ještě dorazila rotace například karet jako Iceland a balíček, který upadl do zapomnění. S novou expanzí však přišly nové karty, které velmi pomáhají a my se na ně teďka podíváme. V balíčku najdeme 12 nových karet, které sedí do té celkové kompozice do toho gameplánu, který za Freezemaga máme. A tím nalízat si karty, ukontrolovat vlastně enemy board přes Freeze a dát nějaký základní damage a pak ho burstovat přes Spyroblasty, Firebally. Ideálním openingem je tedy jakýkoliv Card Engine, Loot Hoarder, Novice Engineer nebo třeba Arcane Intellect. To jsou ty hlavní karty, pro které bychom měli mulliganovat. Pokud však hrajeme do nějakých agresivních matchupů, jako například Murloc Paladin nebo Zoolog například, hledáme Clear. Může to být nová trapa, která dává 3 plošné AOE damage. Je to Flame Ward. Může to být také Doomsayer, který je prostě ideální na zničení tempa ve druhém kole, nebo například na kombo Frostnova Doomsayera. A nebo další nové kombo, které přišlo s novými kartami, tak je Arcane Flag Mage a Ancient Mysteries. Za 2 many si říznete spell, secret, buď je to Flame Ward nebo Iceberry, který hrajeme, které a zlevní nám na 0 many. Tím pádem potom můžeme levně kombinovat Flagmaga a zlevnění spell a ničit vlastně enemy board a ještě k tomu si budovat vlastní 3-2 na stůl. Jak už jsem zmínil, v tomto balíčku je spoustu kombinací karet, které chceme využívat. Ať už je to jednotněný Doomsayer s Frostnovou, tak je to kombo, na které spoustu balíčků v aktuální metě nemá odpověď. Tohle neznamená, že si šetříte ty dvě karty vždycky dohromady. Často se stává, že je mnohem lepší hrát Doomsayer ve druhém kole, anebo například hrát v kole čtvrtém, aby jsme zastavili vlastně protivnické kolo. A mohli jsme v pátém kole dát buď Naga Sandwich, anebo Cloud Prince. Tyto dva 5 dropy nám často zaručí, když jdou na prázdný board, že konektnou jeden útok do enemy protihráče a že dáme těch 5 damage, anebo Cloud Prince může být 4 damage, pokud máme nasazený secret vlastně dá ještě 6 damage face a je to dohromady 10 damage. Když se nám povede právě dát tady ty, říká se tomu chipnout nějaký damage, tak a dostaneme první na 20 životů, tak pak už se jednoduše právě dostává na range pomocí 2 Fireball a Pyroblastů, nebo třeba právě 2 samotných Pyroblastů. Dostáváme se ke konci deku, kde vidíme 2 desetimanatovky, už jednou zmiňovaný Pyroblast a také Puzzle Box of Yuxaro, který sám o sobě dokáže udělat nesmyslné věci a vyhrát i nevyhratelné hry. Hello. Ale většinou je to jakýsi dobrý průměr, který vám dá nějakou value, nebo vyklíruje, nebo nalíže nějaké karty. Sami o sobě karty za 10 man nejsou úplně nejlepší, ale díky kombinaci s Naga Sandwich je dostaneme na rozumnou cenu 5 man. A můžeme právě dělat hodně zajímavé věci, kdy dáme na tempo v 5. Nagu, pokračujeme s 6. puzzleboxem, anebo v 10. kole můžeme dávat 2x Pyroblast za 20. Což už, jak asi můžete vědět, tak je často smrtící kombinace. Moc vám děkuju za sledování a přeju vám hodně štěstí a hodně zábavy s tady tím deckem na ledru. Vidíme se příště, čau!